No. A toto bude poslední píseň. Je to tak? Takže zahrajeme píseň, která se jmenuje Stíny. A děkujeme vám, že jste si nás přišli poslechnout. A třeba zase někdy. Moc se nám to nelíbilo. Bylo to moc fajn. Dáme si ještě pivo. To nám to chutná moc. Píseň se jmenuje Stíny. Samozřejmě po konci této písně nejspíš budeme zde ještě hrát, jako jsme zde hráli i včera. Ale to už bych neoznačil jako oficiální produkci. Uvidíme, jak to dopadne. Se hnou na spát, s ručníkem za krkem.